Barbie. Vašeho Andreho nikdo nepronásleduje. Zatím vašemu Andremu nikdo neskřivil ani vlásek. A vůbec, proč by nás nepronásledoval? Já nevidím strašidla, nejsem blázen, vidím kůl. Kůl, který se hodí na ledacos. No a co má být? Andora! Teď to bylo správně! Bajdere, vůbec, ty jsi mi nikdy nelíbil. Já si jsem. Na 5 metrů proti větru. To mi říkáš ty? Musím povedať, že málo kedy se stane, že by člověk jako nějakou hru přečetl na jeden dech. Jo? Bez toho, aby prostě jak to preboha ještě, čo se tam ještě stane a jak to preboha, kam to až dovedie, kam autor, kam jak to skončí. Jediná anekdota bez Žida, jediný obchod bez Žida, jediná kletba!